Ich danke den beiden Bürgermeistern für die rührenden Worte. Děkuji oběma pánům starostům za jejich velmi dojemná slova. Ich hoffe nicht nur die ganzen Südmeerer, dass wir mehr zusammenrücken mit den tschechischen für meine Nachbarn. Und ich hoffe, dass die zwei Städte Nikolsburg und Wolfsdorf noch näher zusammenrücken. A já také pevně doufám, že se my ještě více zblížíme my s Jihomoravané se zdejšími dnešními obyvateli a že se ještě více zblíží město Poisdorf a město Mikulov. Ich bitte nun den Herrn Vogler um seine Worte. Poprosím ještě nyní pana Voglera o jeho zdravici. Nejprve, vážený pane starosto Mikulova. Vážený pane starosto, vážení hosté, kteří jste přijali pozvání na naši dnešní akci. Velmi mě těší, že se při představení, při prezentaci této knihy sešlo tolik účastníků. To ukazuje, že co se týká historických událostí a vyrovnání se s nimi, je o toto téma velký zájem. Und diese Buchvorstellung fällt zusammen mit zwei Ereignissen, die ich hier ansprechen möchte. Tato prezentace knihy souvisí s dvěma událostmi, které bych tady chtěl zmínit. Das eine ist, vor 70 Jahren ist durch die Ereignisse, die nach dem Zweiten Weltkrieg abgelaufen sind, und die hier beschrieben werden, eine blühende Landschaft zerrissen worden. Před 70 lety se díky událostem, které se staly a které jsou v knize popsány, dá se říci, jak kdyby roztrhla, zničila rostoucí, kvetoucí krajina, která zde byla. Und diese Buchvorstellung fällt, und das war vor dieser Programmgestaltung, Termingestaltung nicht absehbar, zusammen mit dem Sudetendeutschen Tag. Aber dieser Sudetendeutsche Tag ist dadurch besonders gezeichnet, dass hier das erste Mal auch die tschechische Regierung anwesend und zu den Sudetendeutschen gesprochen hat. A dále je to druhá událost, kterou souvisí dnešní prezentace, a to datum nebylo známé před domluvením této dnešní prezentace, se ještě nevědělo, že to bude právě toto datum, tak tento den vlastně je současně dnem sudetských Němců. A je to poprvé v historii, kdy se v rámci Dne sudetských Němců také vyjadřuje česká vláda. Sie haben gesagt, Herr Bürgermeister von Nikolsburg. A ty, pane starosto Mikulova, jste to zmínil. Solche Darstellungen, egal von welcher Seite sie kommen, sind, glaube ich, notwendig, wenn man wirklich nach solchen Ereignissen, die ja alle menschlichen Vorstellungen gesprengt haben seinerzeit, wieder zu normalen Verhältnissen kommen will. Tato vyprávění, jedno z které strany přichází, jsou nesmírně důležitá pro pochopení těch věcí, které se tehdy odehrály, které se vymykají veškerému lidskému chápání a chceme-li se s nimi dnes vyrovnat. Wenn zwei Freunde oder Verwandte sich streiten, když se dohadují dva známí nebo příbuzní, dann wird man das am besten wieder in Ordnung bringen, wenn man die Ursachen dieser Streite offen anspricht und versucht sie zu lösen. Tak se to asi nejlépe vyřeší tím způsobem, když se zjistí důvod té hádky a pokusí se tedy ten důvod odstranit. Und genau dies hat dieses Buch im Sinn. A právě toto
je v duchu a smyslem této knihy. Er soll in aller Offenheit má velmi otevřeně das nachzeichnen, was vor 70 Jahren in diesem Land Menschen beider Seiten sich zugefügt hat. Má velmi otevřeně poukázat na to, co si vzájemně zde udělali lidé na obou stranách hranice před 70 lety. Und es soll auch dazu beitragen, dass sich solche Ereignisse nicht mehr wiederholen. Sie haben das ausdrücklich auch angesprochen, Herr Bürgermeister. A také to má přispět k tomu, abyste to jednoznačně zdůraznil, pane starosto, aby se takové události už nikdy neopakovaly. Wir Südmeerer sind froh, dass wir heute hier in Nikolsburg in dieser Weise zusammenkommen können. My Jihomoravané si toho nesmírně vážíme, že tady dnes se můžeme s vámi setkat zde v Mikulově. Wir hätten eigentlich nach dem Kriege verzweifeln können. Možná jsme mohli být po válce zcela zoufalí. Und ein Gedanke Stalins, als er diesen Vertreibungen zugestimmt hat, war, dass diese Millionen, die nach Deutschland kommen, dieses Land destabilisieren und es ihm ermöglichen, auch den übrigen Westen Europas unter seine Herrschaft zu bringen. Jedna myšlenka Stalina, když souhlasil s tímto vyhnáním, byla, že přesun tak velkého množství obyvatelstva do Německa povede k destabilizaci a že jeho rozmach rozšířit na celou západní Evropu. Wir sind diesen Weg nicht gegangen. Ale my jsme nešli touto cestou. Sondern wir haben versucht aufzubauen. My jsme se snažili budovat. Und wir haben schon im Jahr 1950 erklärt, dass wir auf Rache und Vergeltung verzichten. A už v roce 1950 jsme prohlásili, že nás nezajímá to, abychom se někomu mstili. Dass wir eine echte Aufarbeitung der gemeinsamen Geschichte wünschen. Ale že si naopak přejeme skutečné vyrovnání se s historií, která se udála. Und dass wir uns vorstellen, dass in Europa die Völker in Freiheit und Demokratie zusammenleben können. A že si představujeme, že v Evropě dokáží národy žít ve svobodě a míru společně vedle sebe. Und wir haben frühzeitig angefangen, Kontakte im Dorf, in der Stadt zu pflegen, von Deutschland in die Tschechoslowakei damals. A již brzy jsme začali velmi aktivně navazovat první kontakty z Německa do tehdejšího Československa, do jednotlivých obcí či měst. Und es sind viele, nicht nur Bekanntschaften, sondern auch Freundschaften entstanden zwischen Deutschen und Tschechen. A vzniklo nejenom hodně známostí, ale skutečných přátelství mezi Němci a Čechy. Und diese Entwicklung hat, glaube ich, auch mit dazu beigetragen, dass wir heute hier in dieser Form zusammensitzen und dass die Politik auch zur Kenntnis genommen hat auf beiden Seiten, dass wir eine europäische Lösung in Frieden und Freiheit haben wollen und haben müssen. A myslím si, že i tento postup přispěl k tomu, že tady dnes můžeme vlastně v této podobě sedět pohromadě a že v Evropě je jenom jedna jediná cesta společného života v míru a v demokracii, kterou musí jít i naši politici a musí tuto cestu vnímat jako jedinou nezbytnou. Wir sind nie in dieses Land gekommen nach 1950 oder nach 1957, um nach Schuldigen zu suchen oder irgendwelche Vorhaltungen zu machen und Schuldige zu suchen. My jsme se sem nikdy nevraceli po roce 1950, respektive 1957, abychom se hledali nějaké viníky, abychom někomu něco vyčítali. Wenn hier Straftaten begangen worden sind, sind das Individualtaten. Pokud zde došlo k nějakým trestným činům, byly to trestné činy jednotlivců, die von den Gerichten gehandelt werden müssen. Které je nutné řešit soudy. Es gibt keine Kollektivschuld auf beiden Seiten nicht. A na obou stranách neexistuje žádná takzvaná kolektivní vina. Und insofern meine ich, sind wir auf einem guten Wege. Ich sehe eine solche Veranstaltung wie diese auch, dass unsere Botschaft
angekommen ist. A v tomto duchu si myslím, že jsme na té správné cestě a myslím si, že to naše poselství bylo jemu porozuměno. Sicher kann man über Ereignisse die Geschichte immer unterschiedlicher Meinung sein. Samozřejmě, že člověk může mít různý názor na události v dějinách. Aniž by člověk chtěl něco nějak zkrášlovat, nebo to prostě jenom zaméct pod stůl. Aber wenn diese Darstellung, diese Dokumentation hier ankommt und ihr Interesse findet, pokud tato dokumentace zde nalezne zájem, dann werden sich sicher auch noch Gelegenheiten finden, wo man über historische Fakten und Daten diskutiert, um auch die unter Umständen, soweit sie unterschiedlich beurteilt werden, reden zu können. A je možné, že to přinese s sebou tu příležitost, právě ten zájem o tuto prezentaci, o tuto dokumentaci, že dojde k té jedné či druhé diskuzi o historických faktech a možná to přispěje k tomu, aby se fakta, na která se pohlíží odlišně, možná díky diskuzi najednou pohlíželo jedním směrem. Und in diesem Sinne wünsche ich wie Sie, Bürgermeister, dass dieses Buch hier eine breite Verbreitung findet und dass es Anregung ist zur Diskussion, zum gemeinsamen Gespräch, damit das, was heute ein erster Anfang ist, in der Zukunft auf eine breitere Basis gestellt werden kann und damit auch Inhalt des täglichen Lebens ist. A v tomto duchu, pane starosto, bych si přál, tak jak jste to i vy řekl, aby se tato kniha dále šířila, aby se rozšířila mezi širokou veřejnost, aby se stala jakýmsi základem pro to porozumění a stala se možná jednou jakousi skutečnou součástí všedního života. V tomto duchu vám, pane starosto, ještě jednou děkuji, že jste so offen uns entgegengekommen sind, za to, že jste nás tak otevřeně přijal, diese Veranstaltung hier ermöglicht haben. Sie haben sicher damit viele offenen Zugang auch zu vielen Menschen auf unserer Seite gefunden. Herzlichen Dank und ich hoffe, dass wir uns immer wieder in Abständen zu unterschiedlichen Themen zusammensetzen können, um das fortzuführen, was heute hier begonnen wurde. A děkuji vám tedy za to, že jste nám umožnil to dnešní setkání, neboť díky tomu jste si určitě získal velkou vstřícnost z naší strany a pevně věřím, že to bude i začátek mnoha dalších setkání v budoucnosti, kde budeme moci na nejrůznější témata se spolu setkat a hovořit.